Já už jsem ti několikrát říkala, že nikam nepojedeš. No nepojedeš nikam. Pojedu. Jo? A to říkal kdo? Naši nejsou doma a já s tou budu mít problém, když se ti něco stane. Nebudeš, neřekneš jim to. Ne, ty nikam nepojedeš. Pojedu. Co je, naši kamarádi, je to můj první výlet. Co si jenom myslíš? Já vím, jak to na takových výletech různých chodí, víš? Drogy, alkohol, že? Já vím, znáš to, že? Jsme taky taková. Já? Tak s takovou nepojedeš už vůbec nikam. Nazdar, Jimmy. Čus, chlape. No, moje ségra mě nikam nepustila. To je fakt bomba. Rodiče nejsou doma. Ona mě hlídá. Přijdeš o super pařbu. No já vím, mě to taky mrzí. No jak se máte? Fakt skvělý. Táhnu sebou svýho stupidního bratra Infoše. Jo, a s kým tam jdeš? S těma dvěma roztleskávačkama Alex a Beverly. Jednu jsem schovával přímo pro tebe. No já fakt nic nemůžu dělat, ale... Tak dělej, co chceš a hlavně nezapomeň poslouchat ségru. Já na to každopádně vletím už dneska. Pak mi to všechno povykládáte. To si píš, zatím čus. Hej, brácho. Sakra, běž si někam hrát. Ale proč? Nemám na tebe čas, chápeš to? Mám tady nějakou práci. Pochop to, běž někam, běž. Čus. Ale jo, to je dobré. To bylo tak na myška, že? Hej, proč stavíš ten stan, když tady máme chatku, sakra? Cože, jsi slepý, Magore, podívej se za sebe. Jasně. To by už toho počítače hrabe. Hej, holky, nechcete to sami vyzkoušet? No skvělý, ale tady místo jenom pro dva lidi. A jestli chceš zvát, táhni jinam, sakra. Zvládneme. To bude v pohodě. Zvládneme to. On je mrtvý. Brácha. Co to je, sakra? Brácho! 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 Brácho? Brácho, hej!